Ve středu 2. října proběhl 33. ročník plavecké soutěže měst. Závodu pro plavce i příležitostné návštěvníky bazénu, do kterého se letos zapojili i Kralupy nad Vltavou. Honzo, co očekáváš od dnešní akce? No tak hlavně očekávám to, že spousta lidí, dětí, dospělých, mladých, starých, se přijdou podívat na ten bazén, zaplavat si, podpořit tuto akci, protože takovéto typy akcí, to je to pravý, co potřebuje ten náš sport. Není to jenom hokej, fotbal, jakýkoliv jiný sport, i to plavání. A jak dostat ty lidi na ta sportoviště, do těch bazénů, na hřiště, na kluziště, než těmito akcemi. Takže jen houšť a větší kapky a věřím tomu, že účast bude hojná a podpořej to město a že se umístíme na předních místech. Jednotlivci, rodiny a vůbec všichni zájemci bez rozdílu věku museli uplavat 100 metrů na čas volným stylem. Odměnou jim byl diplom, vstup zdarma a pocit, že něco učinili pro své zdraví. Organizaci celorepublikového projektu zajistila Česká asociace Sport pro všechny. Pořadatelem projektu v Kralupech byl místní plavecký oddíl pod vedením Martina Kořínka, kterého jsme poprosili o komentář. Kdo byl iniciátorem soutěže měst plavání? Iniciátorem jsem byl soutěže měst plavání jsem byl já, protože už jsem o tom přemýšlel mnoho let, ale díky covidu, rekonstrukci bazénu jsem se k tomu dostal až letos. Co u soutěže očekáváte? Vůbec zapojení veřejnosti a takovou nějakou komunitní sounáležitost všech lidí, co jsou tady kolem Kralupa v Kralupe. Jaký odhadujete účast? Potřebujeme minimálně 250 účastníků, máme 500 diplomů a třeba nám nebudou stačit, takže uvidíme. V jakých kategoriích bude soutěž hodnocená? Vlastně celá soutěž je vypsaná ve třech kategoriích podle velikosti, podle počtu obyvatel v městech. Je to do 25 tisíc obyvatel, do 50 a nad 50, takže my jsme v té kategorii nejnižší, jakoby A teda, jako město. Tento projekt má za cíl propagaci kondičního plavání jako vděčné, celoroční i celoživotně využitelné pohybové aktivity. Zeptali jsme se místostarosty města, Petra Holečka, jaký je jeho vztah k plavání. Pane Holečku, jaký je váš vztah k plavání? Tak asi jste viděla, že velmi kladný, jako plavání považuji za jeden z takových nejlepších sportů pro uvolnění organismu, ale i pro relax, protože jak vidíte, tady i v přírodě je velmi příjemné prostředí, takže je to určitě velmi uklidňující sport. Často chodíte plavat? Tak snažím se třikrát týdně. Když se plavalo venku na koupališti, tak to jsem se snažil chodit i častěji, protože tam fakt jako to prostředí a ta úroveň toho koupaliště, a když plavete prostě na zdravém vzduchu a venku v přírodě, tak je to skvělý. Ale tady do toho bazénu se pokouším tak třikrát týdně. Jaká byla motivace pro dnešní soutěž? Tak bylo to v rámci mého pravidelného plavání, takže jenom mě teda změřili stovku, ale jinak jsem plaval jako normálně a motivace si myslím, že by asi měla být tak jako pro každého člověka, který se pokouší hýbat. A jak tuto akci vnímá trenérka plaveckého oddílu? Tak účelem této akce si myslím, že je především propagace plavání jako asi snadno dostupná a zdraví prospěšná pohybová aktivita. A to směrem ke všem, to znamená bez rozdílu věku děti, seniori i lidé ve středním věku. A jak jsme v porovnání s ostatními městy dopadli? Kralupy v kategorii měst do 20 000 obyvatel vybojovali krásné třetí místo. Celkový počet zdejších účastníků byl 263. Dohromady získali 5069 bodů. A jak skončila ostatní města? Blízké Neratovice získali bramborovou medaili. Zlato si odnáší Litomyšl a stříbro Kravaře.